Další týden travnaté části sezóny je za námi a nabídl opravdu strhující podívanou. Na obou turnajích okruhu ATP, kterými byly pětistovky v německém Halle a v londýnském Queensu, se děly neuvěřitelné věci a bylo tedy velmi obtížné pro vás ze spousty atraktivních momentů vybrat jako vždycky jen těch pět úplně nejzajímavějších. Přesto se to podařilo a tady je máte. Na britských ostrovech zářil v uplynulých dnech Tommy Paul. Američan na cestě za svým třetím kariérním titulem zastavil i nedávného šampiona ze Stuttgartu Jacka Drapera, proti kterému vytáhl i tenhle prohoz ze zdánlivě už ztracené pozice. A Tommy Paul znovu, tentokrát v semifinále proti Sebastianu Cordovi. V téhle výměně oba zahráli neskutečné údery a nakonec ji pro sebe vydřel mladší z obou Američanů. Celý zápas ale po setech 6-4 a 7-6 opanoval ten starší, pozdější celkový vítěz Tommy Paul. Na německé trávě v Halle byl letos ze všech nejlepší Jannik Sinner. V titulovém zápase na něj nestačil ani Hubert Hurkacz, přestože v téhle rally při něm hned dvakrát stáli všichni tenisoví svatí. Nejprve pomohlo Polákovi prasátko a pak trefil od základní čáry absolutně zázračný úder, za který má od nás třetí místo. No a zbytek tohoto vydání naší tenisové hitparády proměnil ve svoji one-man show kdo jiný než Jannik Sinner. Na trávě v Halle se poprvé v kariéře prezentoval coby světový hráč číslo jedna a několikrát ukázal, že novým králem není jen tak náhodou. V prvním kole proti Kriegsporovi neuvěřitelně zareagoval na soupeřovo prasátko a z pohotového tygřího skoku vyplynul vítězný prohoz. Pokud si myslíte, že to, co jste viděli před chvílí, už nejde překonat, mýlíte se. Jannik Sinner totiž na kurtu čaroval i v duelu s Maďarem Marožanem a po rybičce a blesku rychlém válení sudů na dvorci vystřihl ještě jako bonus backendový winner. Aktuální vydání Top 5 má naprosto zaslouženého vítěze.